Moment, Daniel, jetzt. Jetzt bist du drin im Bild. O, konec. Ani vám neuhneme, pane, prostě lakomej. Jsme upadli. Dobře. Oni počují, ano, neslyší, ale počují, dobře. Správná připomínka. Hlásíme se buď zde, nebo tu, podle národnosti, ano, to jsme ještě nezapomněli. Tak já myslím, že asi nás víc nepřijde a slovo má Miro Gerža. Já vás všetkých vítám za Scooter Klub na tomto zraze, myslím, že to je 17. Dobre hovorím, kronikár to vie, koľkátý je to? Je to 17. zraz. 17. zjazd, presne tak. 17. zjazd skútrov. Samozrejme vítam aj iné vozidla, nielen skútristov. Máme tu tento rok účastníkov z troch krajín. Československo a Nemecko a štvrtá krajina Poliaci. Tých tiež vítam síce, ale nie sú tu, tí sú niekde na ceste. Mali také peripetie dneska trošku, takže dvaja Poliaci sú ešte na ceste. Takže dávam slovo organizátorom. Tohoto zrazu sa nám predstavia trošku a o sebe možná môžete aj niečo povedať, kde ste, čo ste. A potom si vezmem zase ja slovo a tradične privítame medzi nami a odmeníme zase tých najlepších, najvzdialenejších, najrýchlejších a poruchy necháme na zajtra. No ešte sa o poruchách sa ešte nevie. Komutová, respektive z veterán Karkulu Komuto. Spoustu kamarádů z tohoto spolku znám, mnoho ale teda spíš z těch Marcelo občasníků, takže tímto veřejně děkuji Marceli. Spousta jsem se toho dočet, bohužel jsem nikdy... Ano, správně. Tak a teraz mám tu čest vyhlásit podľa mňa tú najmilšiu cenu dnes. Geburtstag dabei. Einer, ja. A z Berlína. Takže počkaj, to sa musí logisticky sa to musí zvládnuť, to sa musí logisticky zvládnuť. Vítame medzi nami najmladšieho účastníka. Ak sa nemýlim, tak má dnes rok bez jedného dňa. Rok bez jedného dňa má. Zajtra má narodeniny. Takže prosím, je to vozík Smolka. Ochutnej to, pálí to, ne, to pálí, ale klidně to ochutnej, to víš, že jo. Ať z toho něco má mamina a táta. To víš, že jo, to je moc jednoduchý všechno. Já ti to radši spouknu. Tak, pálí ještě pořád, pálí. Jen to ochutnej, to víš, že jo. Jen to ochutnej a do tepláku se to utírá nejlíp. Tak, ale ano, tak to má být správné. Mamince, ano. Daj za výstřih. A dívek to udělá. Všechno jednou poprvé.
Tak. Zmákneš časem, neboj. Až s přibývajícím věkem, tak potom na ty svíčky je třeba nebo vhodné volat hasiče. Tak za pár rokov bude se gruzite, že? Na zrazu. Výborně. Kde máme ocej? Tatínek to vezme. Děkuju moc krát, tak po tom guláši, kdo si bude chtěl spravit chuť, jo, tak přijďte, bude dezert a po dezertu i zábava. Takže děkuji. Tak prosím vás, teraz skončil. Takže děkujeme za technickou vložku. Prosím vás, ještě vás prosím o chvilku pozornosti. Má utírání, to je utírání. To vidím. Potom si, ještě chvilku pozornosti, prosím. Našel se zámok. Koho je to? Ležel někde v prachu. S provrtaným klíčkem, no. S provrtaným klíčkem. To je můj. Kde jste mu přišel? Jsi dneska hlavní hrdina tohto programu. Ty bláho, kde jste mu... Fakt, to je krása. Děkuju. Pijem pivo žatec. Dobře. Ne, já jsem to dostal od někoho. Děkuji. Takže ještě prosím, ještě jednu takovou věc tu mám. Dávám slovo Tonymu ještě. Ještě raz. Ještě raz. Máme jednu takovou prosbičku, má Tony na nás všetkých. Focus Combo, červený, za sebou vozejk, pobere 2 motorky, lyžiny, všechno tam mám, takže pojedu na konci, budu uzavírat. Kdyby náhodou, samozřejmě si to nepřeju, ale mysleli jsme na takové věci, protože v těch kopcích někdy něco může být problém, takže kdyby někdo náhodou naložíme, odvezeme, takže tohle je zajištěný. Jenom takovou vsuvku, vozejk mám od bráchy půjčený, měl jsem si pro něj jet buď ve čtvrtek nebo až ve čtvrtek včera, ale v úterý mi volali kamarádi a je to otestovaný, vezl jsem na tom Harley Davidson, nějaká 350, nešel mu tam benzín, prostě nějaká stříkačka někde cosi, takže i takovýhle stroj, samozřejmě jsem si fotku pořídil, no a tak jsem majitele trošku potrápil, že to fouknu na internet, ať taky z toho něco máme. A tak jsme se zasmáli. Takže opravdu v úterý jsem shodou okolností ve si Harley na tom a bylo to dobrý, nespat nám nikde. Takže to je všechno. Chtěl to i Miro, takže znova odtávka zajištěná. Děkuju, odmlčuju se. To taky jde, no. Kadaní. Dopadají ty, co moc chlastají. A oni si hlídají motorky. Tak ho přijďte tím zůstíte. Na Šantal už čeká.
takhle se do toho mluví, pane řediteli závodu. Jenom to mačkej tady. Takhle, hele. Takhle se do toho mluví. Za 3 minuty je odjezd od brány. Z těch dětských táborů. Jo. Díky. To budu tlačit, taky bude horko. Ať je Slovensko. Ale to je tvoje backlight, který někde zapal. Hast du gegossen, deine Blumen? Brauchen Wasser. Měli na fest normálně. A on je? Já víte, čím to bude taky. Ty jsi povídal na mě dražě, jo. To byla fest. Hele, herbošku, rychle já znám.
Chcete všichni najednou, máme na to zhruba ty 2 hodiny. Je to budova kulturního střediska. Co si takového tam? Tak, určitě, tam se všichni trefí. Mám. Všechno mám. Ale asi ti ho dám. No jenom pro zajímavost, tak jak jsem říkal včera, takže hraniční potok je opravdu, nebo ten potok je hraniční. Tady jsme v Čechách, to už je Německo.